Ahoj, zdravím vás, Gudu, zvenče, brada, do dalšího speciálního videu a tentokrát draftu z kariéry. Hoši, máme tady draft, který budem skládat do kariéry, borci. Jak jistě slyšíte, bude to prostě klasický draftan, dobrat, že poskládáme draft v našem Ultimate týmu, ale ty hráče, které piknem, tak z těch hráčů, které piknem v našem draftu, tak z těch hráčů se poskládá tým do kariéry, s kterým půjdem dobít celý svět. Jde tady 2500 lajků pro další epizodku, zdraví vás Guru z Venture Brothers a draftovací série kariéry právě teď začíná. Budu se těšit, Hoši. Jdeme zaplatit 15 000 těžce vydřených coinů, jako vždycky, Hoši. Každopádně, formace nám je tady úplně jedno, borci, takže vezmu klidně, vezmeme třeba 3-5-2. Jsem trošku na vážkách. Třeba v tomto případě jsem trošku na vážkách, borci. Jednak máš tady Chulita, který je totálně broken a já věřím, kámo, že i v té kariéře bude broken, ale nezapomínejte, že on má, bráško, kolik má Chulit let, bratře, kdy má datum narození 1962, prostě on si bude zhoršovat úplně milovými kroky, a nebo tady máš prostě Neymara, který má prostě 90 rating, že jo. No toto je podle mě velmi těžké, ale já bych šel stejně cestou Chulita, aspoň za to první sezonu se něco dosáhnem. Hoši, jdeme pro Chulita, ok, první pick máme Chulita naší kariérky, pojďme dál, borci. Druhý pick, OK, bratře, tak toto je naprostá krása, vezme Opendiča, chill, bratře, on je mladíčky, ročník 2000, takže mladý talent do kariéry, národ, výborně, borci. A tamu to je opět další mladíček, bratřko, 2001, nebo Darwin Nunez, který je 99, hej, já bych vzal možná toho, hej, vezme Nuneza, ten už je na trošku lepším levelu, vezme Nuneza, dobře, takže první tři karty bychom měli, no jako nic moc zatím, popravdě, nic moc, dobře. LZ Koši, tady by šel cestou, kámo, počkej, Lindstrom má ročník narození 2000 a Rashford je 97. Já bych možná šel cestou brášku toho Rashforda. OK, půjdem cestou Rashforda. Zatím ten tým je až na to Chulita poměrně mladý, takže jsem naprosto spoko doko. PZ, máme tady Diatu, ten je 99. Nabríčko je 95, toho už ne, a Korea je 95. Já bych vzal opět Diatu, protože je tady jeden z nejmladších hráčů. Já se fakt snažím brát hlavně ty mladé hráče, protože tam je potenciál na to, aby se vylepšovali, že jo. Zakaria je 96. Česka a Sangare 97, ale ten Zakaria je prostě rychlejší. OK, beren Zakariu. Hej, ale já chci ještě aspoň třeba, nevím, ikonu, totičko Ronaldinho. OK, další. No, tady máme trošku jakože takové staříky, ale vezmeme aspoň Kessio, který je 96, kámo, on je o rok starší než já mu říkám stařík, ty vole, však 26 let má, kámo, tánemu na 27. Pojďme na to. No, Hoši, co to tady, jak to tady vypadá, Hoši? Hej, máme tu na výběr Laurenta Blanca, no, ten je ročník 65, nebo Vidíček, který 80. To je furt staré, kámo. Já bych popravdě tady šel možná cestou. Laporte je 94 a Van Dijk je 91. Já bych tady normálně šel cestou Laporteho, protože, kámo, ten Laporte má o jeden rating nižší než Blank a Vidíč, kámo. A ještě má šanci, že se ještě o něco zlepší nebo vydrží déle. Já vezmu, kámo, Laporteho. Vezmu Laporteho, dobře. Zatím ten tým vypadá všelijak, ale doufám, že to nějak zvládnem ukočírovat. Dobře. No, tady buď můžeme vzít Marquinhos, bráško. Marquinhos, to máme úplně hotovou obranu, anebo Tomoriho, který je mladý. Já vezmu toho Tomoriho, bráško. 88 rating do kariéry, 97 se fakt hodí. Koulibaly, Fabio fucking Cannavaro, že bychom tam vzali prostě dozadu nějakou pořádnou ikonu, bratře. A nebo Koulibaly. Koulibaly furt je 91, má šanci, že se zlepší, ale já chci prostě hrát s Cannavarem v obraně, brácho. OK. Golman, tady máme 2000, kámo, nebo Lafon je 99, takže berem Lafonda, dobře, Lafon je 99 a můžeme jít zase o kousek dál. Jak to vypadá? Tady Joe Hart, kámo, legendu Harta vezme, pozbuzuje klub, bratře. Co to jako reálně zadrav, tady nepadají nějak úplně přepalené karty, mně přijde. No, hateboard, kámo, ok, vezme hejtovací prase, pojďme dál. Dobře, hej, nějakou ještě pořádnou kartu, ok, Karl Walker, dobře, Walker na POčko, naprostá bomba, teď budou krásné karty. No to jsme chtěli, Hoši, Kevin De Bruyne nebo Zidane. Hoši, tady je to jednoznačné, Zinedine Zidane, přesně tak, Zinedine Zidane, pojďme. Zidane za nama, ok, Hoši, Zidane to tam propleská normálně. To budou totální proplesky, jak nechceš. Počkej, zatím to dáme takto, výborně. Ještě nějaké mladíky vysokoratingové. Žeho, Cancelo, Renato Sanchez, no počkej. Pročko, máme tam Volkra. Kdyby jsme vzali Cancela, ale nebo tu máme Renato Sancheze. Kámo, já vezmu Renato Sancheze do zálohy, on je mladíčký, to bude naprostá krása. Gareth Bale, nebo Mohamed Salah, no, toť otázka, bratře. Bale už má je 89, Salah je 92, no. No,
mnoho hoší, nebo ještě půlko Dybala, ale já bych možná šel cestou toho Garetha Balea, kámo, nebo Salaha. Hej, já vezmu Balea, já miluju Balea, bratře. Já fakt miluju Garetha Balea, kámo, takže vezmu Balea. Dalšího hráče s ročníkem narození 82 úplně nepotřebuju, takže dáme tady šanci kámo Hotičovi. Dobře, pojď za mnou, kámo. Jak je to tady? Afif, bratře, OK, Afif, bráško, nebo Mertens, hoši, bereme Afif a dobře, Afif, bomby. No počkej, no tak tady Bellingham, tady je to nahned, bratře, Bellingham do zálohy, jak vyšitý 90-kový a nepadla nám ani jedna týmový karta, no, no tady je to Foden, OK, Foden, výborně, 90-kový Foden, hej, těch útočníků máme dost, přijde mně, že ale v té obraně docela pokulháváme, což se mi úplně nelíbí, Choupo Moting, kámo, for memes, OK, a poslední pick bude Verde Kostič, není tu žádný obránce, no, tak vezmem Gakpa, bratře, ten je aspoň mladý, OK, hoši, takže poskládal jsem náš tým do kariérky a teď bude střih. A půjdem na to. Hoši, je to tady, náš draftovací tým. Vybral jsem Hajduk Split. Hajduk Split jsem vložil do španělské ligy borci a vznikl tento draftovací squad a budeme se pokoušet s tímto naším týmem dobít, kámo, španělskou ligu s Hajdukem Split, hoši. Toto je náš tým, který jsme vybrali v draftu borci. Ano, je to opravdu on, když se podíváte, borci, všechny nádherné, všechny staty sedí borci, takže teď pojďme z tohoto poskládat totální Ačko, které jen tak někdo neporazí, hoši. Takže pojďme na to. Každopádně, máme tady hodně, no, máme hráčů tak akorát, máme v rezervách, kámo, 5 hráčů, náhradníky máme plné, takže OK, borci. Pojďme se podívat, jak to bude asi hrát nejlíp. No takže Zidane SOZ-ko, za mě úplně v pohodě Zidane SOZ-ko, každopádně. My nemáme úplně hroťáka, jsem si uvědomil, ale to nevadí, každopádně. Rudchulit, kámo. Rudchulit je SUčko. A já nevím, jestli, no já bych ho možná hrál na tom SUčku nejradši, kámo, protože S10ka máme, podívej, bratře, já potřebuji s tou Chulita udělat SUčko, já potřebuji hrát, kámo, na SUčko a SOZ-ko, doufám, že to půjde, když toto dám takto a takto, OK, takže máme, hoši, máme SOZ-ko, Zidane, Chulita, SUčko, to je naprostá paráda, LKčko, Gareth Bale, to je za mě úplně OK, a LKčko, Foden, OK, to za mě je fakt jakože úplný chill, každopádně, co ta obrana, máme tady, kámo, Laporteho a Cannavara, hej, Laporte už je trošku starší, nebo má 28 let, Tomori má pouze jenom 24 let, takže já bych možná radši hrál Tomoriho místo Laporto. Cannavara tam necháme, to je prostě skála, pevná skála, hoši. Hoši, máme tady na SZ-ku, máme Bellinghama, což si myslím, když se podíváme na ty staty, tak je má pěkně vyrovnané takový box to box. A potom tady máme Nuneze, musíme dát ven a tady dát někoho funkčního. A já si myslím, že Renato Sanchez je to správné ořechové. Když se podíváme staty Renata Sanchez, je úplně perfektní, kámo, ten to tam bude posovat jako nikdo. Dobře, toto bychom měli. V bráně Lafont, dobře, Lafont, kámo, má ale pouze 80. To nevadí, to zvládnem, kámo. A na Eločku máme nějaké Eločko. Hoši, tak tady je problém, hoši, my nemáme Eločko, ty vole. No my máme celkově problém s tou obranou, musím myslím. Máme jednoho hráče na střídání, kámo, SOčka. A máme jenom PKOčko, který může hrát P, hejtbor může hrát POčko, dobře. My vůbec nemáme Eločko, takže my tady musíme dát hejtbora, kámo. Dobře, musíme tady hrát hejtbora, doufám, že to tam nějak uhraje, každopádně. No, toto není úplně výborné, ale máme tady na střídačce potom super saby Rashford, Diata a Fif, což jsou útočníci. Jako útočníku máme na střídání dost, záložníku máme Zakariu a Kessieho. Kolik máme vůbec na přestupy, kámo? Máme na přestupy 30 milionů, borci. No, a ještě počkej, než budem vůbec někoho podepisovat, já se potřebuji podívat na jak jsou tady rozvržené smlouvy, protože toho se docela bojím, že když se podíváme na finance, smlouva, jo, smlouvy tady jakž tak ždou, borci, 5 let, tady jsou 4 roky, ale vidím, že tady mají hráči výstupní klauzule, což se mi úplně nelíbí, borci, jakože, že jako kdyby mě někdo vykoupil Bellinghama za 184 milionů eur, ej, nevím, jak budu hledat náhradu, ale dobře. No, jsou tady, kámo, tady polovina těch hráčů má výstupní klauzule, no to není úplně v pořádku, kámo, jak po 110 míčů, no tak to, no, tak to, s tím bude muset něco udělat, Foden má 243 milionů výkupní klauzuly, no a kdo má největší hodnotu z našeho týmu, který jsem vydraftoval, největší hodnotu má Foden, 158 milionů, na druhém místě Bellingham, 357 milionů, hoši, výkupní klauzule na Bellingham a 357 milionů, to si myslím, že jen tak někdo nezaplatí a pak tu máme Tomoriho, ok, a výstupní klauzule na Tomoriho 298 milionů euro. Hej, kdyby se nám, jakože, kdyby jsme náhodou prodali, jakože tyto dva hráče, že by je někdo vyplatil na tu výstupní klauzuli, tak si myslím, že je úplně v pohodě, jakože za půl miliardy si myslím, že jako najdem náhradu. Každopádně, Gareth Bale ve 32 letech má furt 104 milionů, dobře, Laporte, Diat,
Diata. Diata má taky docela v pohodě, ale ten má, počkej, výstup vnikla uzle pouze 19 milionů, si děláš prdel, má hodnotu 78 míčů, kámo. To musíme hned napravit. Kdyby tady byl ještě nějaký přešlap, kámo. Sanchez, kámo, taky musíme upravit. Kdyby se Darwin a Nunez podařilo prodat za 134 milionů, tak klidně ať jde, hoši, klidně ať jde. Zidane, výstupní klauzule 94 milionů. Kámo, kdyby někdo 50-letého Zidana vykoupil za 94 milionů, jako nedivil bych se v této krásné hře. Toto by se měli hotové. Smlouvy máme prodloužené a teď mě zajímá, kolik nás bylo, hoši, na přestupy. Ej, centrum přestupu, počkej, kde to je, kámo, kde to je? Mě zajímá, kolik nás bylo peněz na přestupy, protože asi obávám, že mám moc peněz nebylo, hoši. My jsme prodloužili jenom smlouvy, kámo. My jsme s tímto týmem jenom prodloužili smlouvy a 11 milionů mínus, hoši. A 11 milionů mínus. To znamená, že nás bylo už jenom 19 milionů a my bychom potřebovali koupit to Eločko, protože jsme si v draftu, kámo, nevybrali Eločko. Kámo, tady Ismaili, to si myslím, že bychom mohli jako dostat. Já ho zkusím koupit, protože bez toho náhradního Eločka je to prostě, to nemůžem vůbec to. Já vůbec hražení na prodej, protože tým nemá na této pozici dostatek jiných variant, OK. Premier League si myslím, že budu předražený, tady Bertrand, kámo, Creswell, kámo, já bych možná i zkusil toho Creswella, no, zkusme toho Creswella, já vůbec nevím, kolik jim mám za to nabídnout, hoši, jakože vůbec, bratře, vůbec nevím, ty vole, dám ti 10 milionů, kámo, dám ti 10 milionů a doufám, že na to kývneš, hej, oni na to kývli, bratře, on měl hodnotu daleko nižší, kámo, tak sporadická role v mužstvu, přesně. Ej, podepíšeme tě na 5 let, on bude chtět jenom jeden rok, dobře, přijmout, bratře, za 10 míčů, nevím, bez výstupní klauzule, kámo, nás vedení teď úplně sežere, borci, dáme mu, kámo, plat 20 tisíc, je urážlivý, co? Co, dobře, ještě, že to nevyšlo, hoši. Ok, hodnota 15 míčů, Alexandro, hej, to bych byl spokojený, no pojď, kámo, hodnota 15 míčů, vysulím 15 míčů a bude mě totální jeločko pohodové. Ok, 14 míčů, nazdar, hoši, nazdar, Alexandro, vamo, pojď, kámo, jednat, bez výstupní klauzule, jsou 31 míčů. Kámo, klidně, já jsem tě koupil za 15, pokud tě prodám za 31 míčů, tak jsem spokojný, plat 54 tisíc eur, výborně, hoši, domluveno, výborně, první posila, podívej, už jde do Hajduku. Doufám, že zdravotní prohlídku zvládne, že nemá polamané kosti, dobrá cena, Cčko, dobře, dostali jsme za to Cčko, dobře, hoši. Tímto způsobem jsme posilili náš mančaf, už nemůžeme absolutně nikoho koupit, pokud se nám někdo zraní, nebo kámo, pokud Cannavaro bude mít minus 10 rating, tak jsme úplně v řítí, a Alexandro má 80 rating, hejtbor, kámo, má taky 80 rating. Teď teprve začne jako to pravé ořechové, jestli vůbec s tímto týmem jde vyhrávat zápasy, což jakože doteď nevím. Každopádně, hoši, já si ještě tady navolím taktiky, protože to je velmi důležitá věc. Nabídka na hostování hráče, kámo, hatebor, hostování z obcí, jste se zbláznili, ne, bratře? Můj jediný, kámo, náhradní, kámo, krajní back a já ho budu dávat ještě na hostování. Vy jste úplně hotový, kámo, úplně, totálně. Jdeme se přesunout rovnou před zápas proti Barceloně, protože ten zápas nám ukáže, jak tento mančaft je ve skutečnosti fungující, protože tento mančaft je takový pomyslný test připravenosti našeho týmu, borci, takže pojďme na to pokračovat. Návrhy, no jasně, já budu dávat Lafonta, kámo, já budu dávat Lafonta kapitánem, když tam máme Cannavara, Zidana, Chulita, vole, no vy jste normálně mentálně pryč, hoši. Takže, hoši, budeme hrát naprosto čilový fotbal, máme krásné bílé dresy, hoši, Barcelona má tmavé, hoši, Lafontovi úplně nevěřím, možná bychom mohli koupit aj nějakou dalšího golmana, ale nemáme vůbec žádné cash, hoši. Nemáme vůbec žádné cash, takže nebudeme úplně do toho rýpat. Pojďme na to. Záloha asi nefunguje úplně tak, jak si předpokládám. Výborně, hoši, pojďme. Breaky, bratře, breaky. Bum, kdo to je? Chulit, nazdar. Hoši, on je cheat code normálně. Viděli jste, jak vzal balón? Jevím si, že tam máš staříčkého Sergia Busquetse a na tebe, kámo, na tebe naskočí Zidane s Chulitem, vole. Dostaneš totální, kámo, flashbacky z Vietnamu. Teď jsme jako vale v dobrém tlaku, ještě, že kámo leva mí. Hoši, ne, Ousmane Dembele 1-1, co je, vole? Dembele začne dávat goly, no nic, máme poločas, držení míče 65%, máme 4 střely, no tak pojď, kámo, pokračujem. Hej, tady se obávám, že bude remíza 1-1, hoši, tady se obávám, že bude remíza 1-1, no myslím si, že nakonec možná remízový stav z tohoto kutkání bude tomuto k zápasu sedět, ne, nebude, kámo, musíme skočit do zápasu, protože Frankie de Jong nám dával góla na 2-1. Tak jo, pojď, výborně narážička, kámo, dáš to tam. Zidane, kámo, Zidane versus Araujo, Zidane. Počkej, 2-2, pohoda, kámo, podívej, Zidanátor. Pojďme se v kalendáři posunout třeba na takový, kámo, listopad. Jsem na to zvědavý, co s tímto týmem, kámo, jak bude vypadat v listopadu. Prohra proti Realu Madrid 4-1. Hoši, kde jsou problémy, dobře, proti Chetafe výhra 4-3. Hej, my dostáváme hodně gólů, hoši, všimáte si toho. My dostáváme brutálně moc gólů, prohra 3-2, výhra 3-2.
A já musím trošku změnit to rozestavení nebo něco, kámo, protože mi podívej, my všechno prohráváme nebo remizujeme. No podívej, teď bude listopad. Dobře, vyhra 3-0, no my nebudeme bojovat, kámo, ani o evropské soutěže s takovou. Vyhra 3-1, dobře, tady jsme se už rozstřelili, OK, kámo. Teď se bojím docela ratingu našich hráčů. Dobře, máme konec listopadu, až vypadají ratingy, hoši. Dobře, Cannavaro má furt 92 rating a Nelly Boss, proč má morálku Nelly Boss, ty vole. OK, Renato Sanchez, vole, proč zápasová praxe, on ho nehraje, pan trenér, dobře. Bale se zhoršil na 88 rating, Foden je plus, kámo, plus 1, dobře. Hej, proč ten Renato Sanchez a Cannavaro nejsou spokojení? Týmový výkon, kámo, výkony hráče. On je nespokojený s tím, že má špatné výkony, kámo, a že tým má špatné výkony, dobře. On je nespokojený s tím, jak špatně hraje. No to je, kámo, OK. No a jak vypadá teda tabulka, oši? V tabulce jsme na 5. místě, máme 26 bodů. Když se podíváme na statistiky, tak nejlepším střelcem je Karim Benzema, který má 13 gólů. A od nás je to Foden, který má 11 gólů. Dobře, tak aspoň, že máme jednoho střelce a nikoho dalšího tu nemáme. Potom je tady Zidane, který má 6 gólů. Hej, hraje vůbec ten chuli ty zápasy, hoši? No na to se pojďme podívat. Hraje. 15 zápasů, 5 gólů, 5 asistencí má. Dobře. No, takže tabulka vypadá tak. To není to úplně nejlepší, ale OK, hoši, ale OK, dobrá. No nic, jdeme se posunout na leden. Třeba bude nějaká zajímavá, kámo, nabídka na přestup, takže pojďme prosinec odsimulujem a pojďme se podívat. Každopádně musíme bojovat o evropské soutěže, hoši. To je největší úkol, protože bez těch evropských soutěží, kámo, prostě nepoznáš dobrý tým, kam. Evropské soutěže ti dají strašně moc vědět. Máme leden. Většinu zápasů jsem tady všiml, že jsme vyhráli, což je pěkné. Posunuli jsme se na třetí místo, 36 bodů, Hajduk Split, OK. Před náma už jenom Real Madrid a Atletico de Madrid. Pěkně, pěkně, moc pěkně. Týmeček vypadá následně Hul 93, Zidane 96 a Cannavaro 92. Mně se zdá, že když má hráč na 40 let, tak se už potom nezhoršuje. A tady opět vidět problém, že Gareth Bale má velkou nelibost a nevím proč, kámo, proč má zase velkou nelibost, teď vole Gareth Bale pro změnu. Mně přijde, že ten tým, že tam ta kabina nějak nefunguje, mně přijde, protože oni mají fakt jakože problémy úplné. Každopádně v brzké době místo Garetha Balea se do základu na to PKčko dostane asi Diata, hoši. No nic, jdeme v kalendáři se posunout, kámo, na konec března. Jako ten tým, důležité je, že se úplně nezhoršuje a jediný, kdo se tam zhoršuje, Gareth Bale, ale za něho máme jakože parádní náhradu, takže toho bych se úplně moc nebál. Důležité je, že ten Zidane, Chulit a Cannavaro se nezhoršují, dobře. Tady výhra 2-0, výhra 4-2, výhra 3-2, ale dostáváme hodně gólů. Prohra 2-1 proti Barceloně, remíza 2-2, kámo, hoši, pojďte na vítěznou vlnu, prosím. Výhra 3-2, OK. S politováním vám musím informovat o tom, že se vedení klubu rozhodlo odvolat vás z funkce trenéra klubu. Kámo, co je? Jo, oni tam je totiž, že zisk ligového titulu, bráško, ne, to snad ne. Vlezem tam znova, hoši, hej, zařídím to, kámo, přes své právníky, aby jsme se zpátky dostali do Hajduku. Tak, hoši, jsme zpátky v Hajduku Split, kámo. Právníci mě zpátky dostali do tohoto manšaftu. Doufám, že tady nestihl náhradní trenér, kámo, kdo tady byl v záskoku, nic zničit, naštěstí nestihl. Jsme na třetích příčkách, kámo, a my ztrácíme 10 bodů na Real Madrid. No to je docela propastný rozdíl, hej, to asi úplně nezvládnem. No, když půjdeme v kalendáři dál, hoši, v létě jedině musíme nakoupit nějaké totální posily, hoši. V létě musíme koupit nějaké totální posily, tak pojďme dál. Tady bude těžký zápas proti Realu Madrid, ale to si myslím, že bychom mohli zvládnout. Týmeček funguje výborně, Gareth Bale si furt drží 88 rating, to se mně líbí. Každopádně v tabulce jsme na třetím místě. Ztrácíme pouze 5 bodů na druhé Atletico Madrid. Hej, aspoň to druhé místo bychom mohli urvat, kámo. Aspoň to druhé místo. Když se podíváme na týmové statistiky, nejglovějším hráčem je Karim Benzema, který má 26 gólů, tak ten je úplně rozjetý. Třetí a čtvrté místo patří nám Hajduku. Foden a Gareth Bale. To jsem vybral dobrý draft, hoši, že? Foden získává cenu pro nejlepšího hráče měsíce leden. No nazdár, nádhera, kámo. Foden jede. Jdeme na konec sezóny, děj se vůle boží. Dokázal jsem poskládat takový draftovací tým, aby byl schopný urvat první příčku ve španělské lize. Hej, teď podívej, výhry, kámo, 3-1, všechny tři, kámo, pojďme. Hej, teď jsme dobře rozjetí, pojďme, máme na to, výhra 1-0, už teď se ve formě, pojďme, výhra, yes, výhra 2-1, vamo, Espanyol, výhra 2-0, těžký zápas proti Atletiku, výhra, remíza, nevadí, bratře, možná vás toto stálo titul, tento zápas a proti... Výhra 2-1. Hoši, já si myslím, že jsme buď na druhém nebo na prvním místě. Škoda toho Atletica Madrid, jak vypadá tabulka. Dokázali jsme to, hoši, dokázali jsme to. Třetí místo! Ej, tak Real Madrid a Atletico museli teď totálně zabrat. Dobře, tam škoda toho zápasu proti Atletica, ale stejně by to nestačilo.
aby jsme přeběhli na druhé místo. OK, ale tam nějaký odskok oproti Barceloně, což je pěkné. To jednoznačně z toho vyplývá, že nemáme dobrou obranu nebo golmana, kámo. To v létě musíme zařídit. Každopádně, tento tým draftovací skončil na třetím místě, kámo. No a tabulka střelců, vyhrál Karim Benzema za 37 zápasů a 38 gólů. To je nelidské, kámo. Na druhém místě se rozstřílel Gareth Bale, 25 gólů. On tam totiž nebyl ve formě a proto nedával góly. A teď se rozstřílel, ale jenom jsme začali vyhrávat. A na pátém místě je, kámo, Foden. OK, to je hodně pěkné. Máme tady ještě někoho z Hajduku a máme tady, kámo, Zidana, který na 17. místě a na 19. místě je Chulit. Na to, že Chulit hraje tak vepředu, tak moc gólu nedává. Kámo, podívej na ty asistence. První Foden, druhý Zidane, třetí Chulit. No to mě udělalo radost, už toto. Toto mě udělalo radost. Čistá konta, no tady od nás Lafonte až na 8. místě, to je špatné. OK, a Chulit dostal dvě redky, si děláš srandu, ne, co je, kámo, Alexandro jednou, ježiši. No a mužstvo vypadá jak, Chulit Zidane se drží, kámo, s Kanavarem, Tomori má 90 rating, dobře. Foden 92 a Bale má už jenom 87 a Lafonte zlepšil na 83, tak to je pěkné. Tak hoši, v Lali jsme skončili třetí, poháru jsme vypadli v osmifinále, dobře, ukončit sezónu, jdeme na další, pojďme. Druhá sezóna právě začala, týmeček Foden 92 rating, brácho. A Gareth Bale, kámo, už má jenom 87, Diata, kámo, Diata 86, no tam už brzo prostě bude chodit ten Diata, kámo, tam brzo už bude chodit ten Diata na to PKčko. Kolik jsme dostali na přestupy? 158 milionů. Eur. Hoši, dobře, takže jdeme nakupovat. Dobře, tak to je hodně pěkné. Hej, já bych nakoupil náhradu za Alexandra a koupil bych náhradu za Lafonta, kámo. Nejlepším, já to udělám, kámo, já to udělám, jak to dělá Bayern, hoši. Bayern vždycky se podívá v Bundeslize, kdo je nejlepší hráč na dané pozici a toho koupí. Tudíž, hoši, víte, co jdem dělat? Nejlepším, nejvíc čistých kont v lize měl Oblak minulou sezónu. OK, možná je to trošku zapříčinilo Simeonem a obranou, ale to mě jedno. Nejvíc čistých kont měl Oblak, tudíž jdeme kam? Jdeme pro Oblaka. Jan Oblak, pojď za mnou, kámo. Oni chcou Lafonta 93 míčů a zbyde 54. OK, za 54 míčů koupíme, kámo, Eločku a jsme v pohodě. OK, hoši, koupili jsme, to byl asi nejhorší přestup, který se mohl udělat, kámo. Oblak za 93 milionů eur, plus ještě za to dávám Lafonta, který má hodnotu 38 milionů. Máme totálně zničenou, ty vole, jakože strukturu, kámo, strukturu smluv, jakože výplat, protože tam mají všichni úplně totálně přestřelené, kámo, smlouvy. Takže jim musíme dát taky přestřelné smlouvy. Současný Platon má 100 milionů, kámo. On chce výstupní klauzul 267 milionů, kámo, klidně, když za tolik někdo koupí, tak úplně v pohodě. 120 tisíc eur týdně, OK. Oblak podepsán. Schválně se zvědaví, jakou dostane známku. Výměna. Atletico de Madrid plus doplatek 93 míčů, kámo, to je ten nejhorší přestup, kámo. Nejhorší Fko, kámo, ne Bčko. Tak vy jste hotoví normálně. Každopádně, hoši, Obláček v bráně 90 rating, OK. Teď potřebujeme ještě vylepšit to Eločko místo Alexandra, který je úplně hotov. Já bych koupil možná Ferlanda Mendyho. No, ten si myslím, že na něho bychom mohli mít, podívej. Hodnota 38 milionů, 40 míčů, kámo. 40 míčů s přehledem. Jsou 45. OK, 41 milionů. Perfektní, hoši. Budeme mít trošku zlepšení oproti kámo Alexandrovi. Dobře, ještě potřebujeme dát nějakou chillovou smlouvu, ale myslím si, že ten Ferland Mendy nám opravdu pomůže na té levé obraně. Se Zidanem si bude rozumět, že jo, paráda. Současný plat má tak vysoký. OK, klíčová plat. Já mu nemůžu dát tolik. Ne, já ho nemůžu podepsat. Kámo, já ho nemůžu podepsat, já nemám dostatek financí. OK, nějak jsem to vyjednal, hoši. Nemáme na přestupy vůbec nic, hoši. My nemáme vůbec nic v klubu. My nemůžeme nikomu prodloužit smlouvu, ale podepsali jsme Ferlanda Mendyho. OK, Mendy 84, podívej, ten tým teď vypadá fakt brutálně pěkně. S tímto musíme vyhrát Ligu mistrů, hoši. Doufám, že tento draft je ten výherní na Ligu mistrů, hoši. Pojďme. Půjdeme na konec prázdně, aby jsme zjistili, jaké máme soupeře v Lize mistrů. Pojďme na to. Nikoho neprodáme, nikoho nekoupíme, protože nemáme na přestupy vůbec nic, kámo. Žádné finance. Pokud nám Opolo letí, kámo, pokud nám v zimě odejde nějaký hráč, že mu skončila smlouva, tak jsme v říci. Já mu nemůžu nabídnout další, protože já nemám peníze, kámo. Tak tady remízy, hoši, tož ale vyhrávejte, hoši, tož sehrajte si trošku spolu, ne? Jsem dovedl Oblaka, Mendyho, tak vyhrávejte. Výhra 3-1, no to jsem chtěl vidět, výborně. Okay, remíza 2-2 proti Barceloně, no to není úplně pěkné, každopádně, hoši. Tabulka. Jsme na 8. místě, na konci prázdně jsme na 8. místě, což není pěkné. A jak vypadá Champions League? Tak jo, máme proti sobě Juventus, Wolfsburg
A Union, OK, toto je pohodové, kámo, když porazíme Juventus, tak to zvládneme. Dobře, ale s tím Juve si myslím, že bude problém, nevadí, pojďme. Tak, jdeme tady před zápas proti Juventusu v Lize mistrů, pojďme. Jak vypadá náš mančaft, doši? Belma 87 je ve formě, dobře, Mendy, kámo, se úplně tady zápasová praxe má strašně malou, nevadí. Musím tento zápas hrát kvůli tam na EZ-ku, hoši. A na Hrod já dám kámo Rashforda, protože on Hrod dokáže uhrát. Nevím, jestli je to dobrá věc, hoši. Takže zkusme zápas proti Juventusu hrát takto, třeba to bude funkční. OK, pojďme, rychlá simulace proti Juve. Cože? Prohra 3-0. Rashford 5,5, Zidane 4,9, Hud 5,2. Co jsme to dostali za világoš? Tak jsem asi do toho neměl úplně rýpat. Tady se manšaftu trošku omlouvám, já jsem jako ale myslel, že to bude v pohodě. Jdeme na další zápas Ligy mistrů proti Unionu. A aspoň bychom tady vyhrávali v lize, aby se trošku ten tým zotavil a byl spokojený, ale proti Atletiku výhra 2-1 proti Atletiku. OK, to beru jako velký bonus, ale taky jsme jim vybrali golmana, že jo? Rychlá simulace, pojďme na to. Hej, Bale, počkej, Bale má už 86 rating, místo Bale tam dáme někoho jiného, kámo. Místo Bale tady dáme Diata, on si to zaslouží, aby si už zahrál. Přesně tak, kámo, Diata, pojď, kámo, rychlá simulace, pojď, výhra, kámo, výhra. Bum, 4-1, Diata, kámo, Diata, 2 góly, nazdar, OK. Tímto zápasem Diata se dostává do základní sestavy místo Gareta Bale, přesně. Tak, pak tady máme zápas proti Wolfsburgu další měsíc, ten bude taky těžký podle mě, OK, pojďme na něho. Tak, všichni jsou odpočatí, jakž takž, ano, tak to může být, rychlá simulace proti Wolfsburgu, pojďme kámo, přejedeme, je totální pární válec, 2-1 výhra. To není moc, Zidane dával gól a Foden dával góla, dobře, ještě že tak, v pohodě. Tak, tabulka vypadá, jsme na třetím místě, tak jsme furt, kámo, furt, a jsme skončili minule, každopádně. Když se pojďme na Ligu mistrů, hoši, v Lize mistrů jsme na krásném druhém, no mám, počkej, Juventus, Wolfsburg a Hajduk Split máme všichni po 6 bodech, to je to nejhorší scénář, který se mohl stát, dobře. No nic, jdeme na další zápas Ligy mistrů, pojďme. Dobře, máme tady další zápas proti Wolfsburgu, pojďme na to, kámo, tentokrát proti Wolfsburgu hrajeme doma, všichni jsou, kámo, úplně v pohodě odpočatí, Kessi dostal +1 rating, ano, rychlá simulace proti Wolfsburgu v Lize mistrů, bum, prohra 2-1. Kámo, jak se mohli dostat ke 4 střelám, já nehraju něco špatně asi. Pak tady máme zápas v Lize mistrů proti Juve, já nechci být poslem špatných zpráv, ale to není úplně v pohodě, hoši, toto není úplně v pohodě, si myslím, ale věřím, že se to zlomí ještě, ale je tady velká šance, že vypadneme v té Lize mistrů, hoši, teď, OK. Jdeme na zápas proti Juventus, tabulka vypadá, že jsme na třetím místě, což by znamenalo, že bychom šli jenom do Evropské ligy, kámo, to nemůže, my tady se snažíme uhrát Ligu mistrů, Foden 93 rating, kámo, Foden má 93, pojďme, kámo, pojď, bum, levá, prava. Výhra 2-0. Bale dával góla, střídaný místo Diaty a Bellingham dával góla. Skvěle. Tak jo, Champions League, hoši, jak vypadá tabulka? Dostali jsme se, ne, furt jsme třetí, kámo, máme stejně bodů jako Juventus, takže rozhodne poslední zápas. Hoši, teď už to nemáme ve vlastní ruku, nebo jako máme. My musíme porazit tady ten Union, kámo, my musíme porazit. A ještě doufat, že zápasy proti ty zbylé, co se budou hrát, takže dopadnou dobře pro nás, hoši. Tady jako už toho moc ovlivnit nejde, protože buď a nebo tady, hoši. Tabulka, jsme na třetím místě, máme stejně bodů jako Juventus, tak jo, simulovat zápas, všichni se odpočatí, to jsme chtěli, Volker už má jenom 84 rating, nevadí, hra u na 3 obránce, to přejedem, kámo, Union, kámo, přejedem, že ano. Remíza 2-2, to si děláte srandu, ne? To není možné, hoši, toto není možné, počkej, a jak teda vypadá tabulka? Hoši, my jsme skončili na třetím místě, máme stejně bodů jako Juventus, oni to fakt, ten Wolfsburg s Juventusem hráli remízu, což by nám stačilo, kdyby jsme vyhráli proti tomu Unionu. Ano, hoši, padáme do Evropské ligy. Tak, hoši, máme soupeře vylosovaného a bude hrát proti Arsenalu, což je jeden z těch těžších soupeřů, které tady jsme mohli potkat, ale i Manchester City, kámo, hraje Evropskou ligu. Dobře, zajímavé celky, bráško. Okay, každopádně, kámo, Arzík, jako proti Arzíku se mi úplně nechce nastupovat, to bude si myslím, že velmi vypjatý zápas. Hraje se to na dvojzápas, Foden 93 rating, pojďme na to, kámo. Rychlá simulace, Hajduk Split proti Arsenalu, vyhra 3-2. Yes, kámo, Diata dával 2 góly, Zidane pouze 1, nevadí, bratře, 5 střel, 3 góly, 100 padly. Skvělé, kámo. První zápas výhra, teď ještě důležité zvládnout ten druhý zápas. Tak jo, druhý zápas proti Arsenalu, 3, 2, 1, bum. Výhra 4-1, bum, Diata, kámo, Diata dává hodně gólů, Foden, výborný hoši. To znamená, že postupujeme v Evropské lize dál. No, když se podíváme ještě na centrum mužstva, tak mě zajímá, kdo zatím je nejlepší shooter ve všech soutěžích. Nejlepší je kámo Zidane, za 39 zápasů dal 25 gólů, to je hodně pěkné. Druhý je Foden, 37 zápasů, 18 gólů. A na třetím místě je Chuli, 38 zápasů, 9 gólů. Tak koho nám to vylosovalo? Bayern Mnichov, tak to si děláš srandu, ne? Co dělají v Evropské lize takové celky? Hoši, zápas proti Bayernu Mnichov. První zápas hrajeme doma, naše ačková sestava, porazíme Bayern Mnichov.
Výhra 2-0. Nevěřím vlastním očím, nedokázali nám vstřelit ani jeden gól. Nádhera. Druhý odvetný zápas proti Bayernu. Tentokrát budeme hrát venku, tady si myslím, že prohrajeme, ale že stejně postoupíme. Prohra 2-1, ale na skóre jsme vyhráli 3-2. Já jsem věděl, že prohrajeme na Bayernu, kámo, a to ještě neproměněný penaltu. Tedy by proměněný penaltu, tak se jde do prodloužení. Každopádně postupujeme ve evropské lize dále a dostali jsme proti sobě Rangers, hoši. My jsme ten nejlepší celky. Co tady šli? Ještě tady zbývá Tottenham, no a Borussia, OK. OK, hoši, čtvrtfinále, hoši, Evropské ligy. Tak jo, čtvrtfinále proti Rangers, první zápas, prohra 3-0. Cože? A druhý zápas? Výhra 3-1. To ale, to znamená konec. Hoši, my jsme vypadli v Evropské lize proti Rangers. Konečný stav, prohra 3-4. Kámo, my jsme v první zápase rubli 3-0 proti Rangers. Co se to stalo, kámo? Hoši, během dvou sezon jsme nezvládli vyhrát ani ligu. Nezvládli jsme, kámo, ani v lize mistrů, ani Evropskou ligu. To znamená, že tento draft neberu jako úspěšný. Liga, španělská liga je u konce, skončili jsme opět na třetím místě. První tentokrát byla Barcelona. Ligy mistrů jsme vypadli, z Evropské ligy jsme vypadli. Když se podíváme na statistiky, tak nejlepším střelcem je João Felix a od nás je až na čtvrtém místě Zidane s 23 góly, na sedmém místě Foden. Dobře, a v asistencích nejlepší je Vinicius, na druhém místě je Zidane, OK. Mužstvo vypadá následovně, Foden nakonec 93 rating, nádhera, Mendy se spravil na 85, Kessíčko 86, Bellingham 91. Myslím si, že se vylepšili pěkně, Bale bohužel šel už na 84 a Renato Sanchez má 86, OK. Darwin Nunez, když ho nehraje, má 84 rating, každopádně hoši víte, co to znamená, že tento tým, který jsme vybrali v tomto draftu, nebyl schopný vyhrát za dvě sezóny ani španělskou ligu, ani ligu mistrů, ani Evropskou ligu. Tudíž tento draft beru jako neúspěšný a pokud chcete v brzké době další draft v kariéře, 2500 lajků na toto video, kde určitě odběrte se zvonečkem a napiš do komentářů, jak se vám tato nová série líbí, hoši. Ještě, aby jsme nezapomněli, pojďme se podívat na finanční stránku věci, hoši. Kdo má největší tržní hodnotu? Foden 121 milionů, kámo, ale už mu to klesá pomalinku. Ne, má 23 let, 121 milionů, ok, to je pek. Na druhém místě Bellingham. Hoši, doufám, že se vám toto video líbilo. Čauky, mělky, mějte se krásně, hoši. Ahoj, hoši, čau, čau, borci, ahoj, čau.